Všichni už jsme někdy slyšeli onu větu. Mně se to určitě stát nemůže. Já se 100% jistotou ale nemůžu říct, že to platilo i pro mě. Nikdy bych si nemyslel, že se teď budu krčit ve skříni v ložnici, pod hromadou starého oblečení, krvácet z ran a modlit se, aby útočníka přestalo bavit mě hledat a odešel. Špatné ale je, že nemůžu ani zavolat na policii. Za prvé, protože mám zničený telefon. A za druhé, že by mi nevěřili ani hovno. Jediné, co můžu udělat, je sepsat svůj příběh. A čekat na to, že ho někdo najde a uvěří mi. Všechno to začalo docela nevinně. Seděl jsem u svého notebooku a zíral na obrazovku na celou věčnost. Ve skutečnosti byly 4 hodiny ráno. Dělal jsem na nové pastě, ale nápady ne a ne přijít. Tak jsem se jako každý jiný spisovatel snažil trochu odreagovat. Uchýlil jsem se na TikTok, na YouTube a Instagram. Po hodině jsem narazil na reklamu, kterou jsem nikdy předtím neviděl. Stálo v ní. Máte problémy se soustředit na psaní? Pak vám pomůže náš program. Moje zvědavost splanula. Kliknul jsem na onu stránku a začal číst nestandardní nesmysly, kde používají falešné lidi. S největší pravděpodobností to byly boti s umělou inteligencí, aby řekli, že jejich aplikace je úžasná. Už jsem chtěl tu aplikaci zavřít jako holý nesmysl, když jsem si všiml sekce, kde vám umožňují vyzkoušet si onu aplikaci zdarma. Pokrčil jsem rameny a řekl si, že nemám co ztratit. Zadat pár věcí svého příběhu mi přišlo trochu hloupé. Jak to vlastně funguje? Přesto jsem se stránkou proklikával dál, aniž bych si dělal nějaké velké naděje, že z toho něco vyplyne. Čekal jsem několik minut. Už to vypadalo, že se snad nic nestane, když se objevila celá stránka textu. Po jeho přečtení mi ale spadlo čelist. Nejenže to vyřešilo můj problém, ale ta věc vypadala jako něco, co bych napsal já. Stačilo do programu nahrát jen pár vět a program už si s tím vším poradil. Docela strašidelné. Dole bylo tlačítko s nápisem. Klikněte sem, pokud chcete v příběhu pokračovat. Tam mě to už samozřejmě navedlo k placení. Odsouhlasil jsem jejich měsíční cenu. I hned po zaplacení jsem kliknul, abych pokračoval ve psaní svého příběhu. O 3 stránky později jsem byl už přesvědčený, že to byla ta nejlepší investice, jakou jsem kdy udělal. Vrátil jsem se ke stránkám a hledal díry v naději, že bych něco udělal jinak. Ale nenašel jsem nic. Pracoval jsem celou noc. Zdůrazňuju pracoval, protože jsem jenom odklikával stránku za stránkou a četl si je, fascinovaný pohledem na své psaní vytvořené počítačovým programem. Nakonec jsem u klávesnice usnul. O několik hodin později jsem se probudil a podíval se na počítač. K mému překvapení byl dokument mnohem větší, než jsem očekával. Když jsem si ho pročítal, zjistil jsem, že program mezi tím knihu dokončil. Seděl jsem v úžasu a četl jsem, co jsem až na pár stránek nenapsal. A přesto to znělo přesně jako něco, co bych prostě napsal já. Dokonce i začátek, který jsem napsal, byl trochu pozměněný. Už to nebyla moje kniha. Bylo to, jako bych si ji poslal z budoucnosti. Dokonce i formátování bylo provedeno za mě. Stačilo jen zadat informace do stránky pro publikování a kniha byla vydaná. Byla to nejjednodušší kniha, kterou jsem kdy napsal. Došel jsem až k části, kde bylo napsáno autor. A na chvíli jsem zaváhal, jestli tam vůbec napsat svoje jméno. Dále tam byl prostor pro poděkování. Znovu jsem zvážil, jestli mám dát kredit počítačovému programu. No a nakonec jsem se rozhodl, že je to přece jen moje kniha. A že počítačovému programu přece bude jedno, jestli dostane zásluhy a nebo ne. Kromě toho jsem za ten program platil. Takže technicky za to psal mou knihu za mě. Uvedl jsem ji na trh s nadšenými recenzemi a rychle jsem si získal pozornost, protože se relativně snadno vyšvihla mezi bestsellery. Nestrácel jsem čas a začal psát pokračování. Napsal jsem stručnou synopsi a pak jsem ji vložil do programu a nechal ho, ať si poradí sám. Když jsem se o několik hodin později podíval, světe div se, kniha byla opět hotová. Ačkoliv jsem byl v pokušení si ji přečíst, počkal jsem s tím. Chtěl jsem dát první knize čas, aby se sama rozvíjela. Kontrola recenzí, abych zjistil, co čtenáři čekají. To se stalo mým každodenním zvykem. Většinou s ní byli spokojení.
Velké procento hodnocení bylo 4 až 5 hvězdičkových. Prodej byl skvělý a recenze byly prostě skvělé. Tento program se zdál být nejlepším rozhodnutím, jaké jsem kdy udělal. Začal jsem tedy hledat agenta. S knihou, která se prodávala jako bestseller, jsem byl doslova horkým zbožím. Začaly mi volat různé agentury. Udělal jsem si průzkum a vybral tu, o které jsem si myslel, že bude nejlepší. Moje kniha začala vyhrávat různé ceny a začaly se mi hrnout nabídky na film. Můj agent z toho byl úplně unešený, stejně jako já. Týdny ubíhaly a moje kniha se pohybovala v první pětce většiny žebříčků bestsellerů. Čtenáři se začali doslova dožadovat pokračování. Všechno šlo jako po másle. A tou dobou mi začaly chodit i docela slušné honoráře. Najednou jsem měl víc peněz a nevěděl, za co je utratit. Koupil jsem si nový dům, v lepší čtvrti, a vybavil ho nejmodernějším zabezpečením a všemi těmi nejnovějšími vychytávkami do domácnosti. Dokonce jsem nepotřeboval ani dálkové ovládání. Stačilo mluvit a počítač poslouchal mé příkazy. Dokonce v polovině případů jsem nemusel vůbec nic říkat. Ráno se mi automaticky roztáhly žaluzie. Konvice na vodu se začala vařit ještě dřív, než jsem vstal z postele. A snídaně mi připravil robotický kuchař. Stačilo jen říct, co chci. Moje spíš byla automaticky zásobená, stejně jako moje domácí potřeby. Všechno bylo dodáno, aniž bych musel hnout prstem. A abych byl upřímný, ten moderní život se mi začal docela zamlouvat. Jednoho dne mi kolem 10. hodiny zazvonil telefon. Haló? Odpověděl jsem do něj. Tak jak pak se má můj oblíbený autor? Zeptala se moje agentka Clarice. Tvůj oblíbený autor právě spí. No možná by se měl probudit. Jo, a proč? Dostala se moje kniha konečně na první místo? Řekl jsem a ještě jsem si protíral oči. No ne tak docela, ale přece jen se tě musím na něco zeptat. Dobře, povídej. Víš, já nevím, jak se na to zeptat, aby to neznělo blbě, ale... Tak mi řekni, o co jde. Povzdechla si. Napsal jsi vůbec tu knihu? Počkej, jak to myslíš? Mám na mysli tu knihu, na které je tvoje jméno, kterou si představoval jako svou knihu. Napsal jsi ji skutečně ty. A proč se mě na tohle ptáš? Četl jsi v poslední době recenze? No, přiznám se, že ani už ne, všechny byly relativně dobrý. Tak prosím, běž a udělej to. Hodil jsem na sebe župan a zamířil do své kanceláře. Zapnul jsem počítač a podíval se na recenze. Tisíce recenzí měly v průměru 4 až 5 hvězd. Když jsem se však podíval pořádně, průměrné hodnocení za poslední dobu kleslo na 2 až 3 hvězdy. Jak je tohle vůbec možné? Zeptal jsem se Clarice do telefonu. Přečti si prosím některé jednohvězdičkové hodnocení. Dal jsem na ni. Byl jsem docela šokován. Stálo tam. Tato kniha je velmi dobře napsaná. Jen je škoda, že ji nenapsal člověk. Jehož jméno je na obálce. To ale není pravda. Křikl jsem na obrazovku. To mě taky napadlo, že se ten člověk vymýšlí. Ale je jich tam mnohem víc. A říkají to též. Někdo se mi prostě snaží jen zničit kariéru. Někdo na mě žárlí. No a když už jsme u toho... Máš představu, kdo by to mohl být? Podle mě to bude někdo, koho ta kniha vytlačuje ze seznamu bestsellerů. Myslím, že s tímhle si nemusíš dělat starosti. Počkej, Clarice, jak tohle myslíš? Od té doby, co se začaly objevovat recenze, klesá tvoje kniha níž a níž. Už nejsi ani v první 20. To snad není ani možné. Víš, vydavatel mě oslovil, abych se tě zeptala, jestli jsou ty obvinění pravdivé. Na chvíli jsem z morálního hlediska zaváhal, ale nechtěl jsem přijít o nic z toho, co jsem nabyl. Můžu tě ujistit, že jsem tu knihu napsal já. Mám dokonce připravené pokračování, které vám klidně pošlu e-mailem. Můžeme se do toho pustit klidně hned. Na chvíli se odmlčela. Víš, nejsem si úplně jistá, jestli k tomuhle dojde. Proč ne? První kniha měla přece ohromný úspěch. Neříkám, že nemáš pravdu. Ale to se nesměly začít valit všechny ty špatné recenze. Pak si povzdechla. Víš ty co? Pošli mi rukopis pokračování. A já zkusím vyzjistit, jestli o něj bude mít nakladatel ještě zájem. Vytáhl jsem svou složku a poslal jí druhou knihu.
Zavolám na nějakou IT firmu, aby se podívali, jestli to není nějaký podivný útok botů nebo tak něco. A mezi tím ti doporučím, abys začal přemýšlet, jestli si v poslední době někoho nenaštval. Třeba by stálo za to o tom popřemýšlet. A pokud na něco přijdeš, klidně se omluvit. Už jsem ti to říkal. Nikdo mě nenapadá. Řekl jsem a podíval se na obrazovku, kde na mě čekal program umělé inteligence a očekával moje příkazy. Zavěsili jsme a já jen tak seděl, jak kurzor bliká. Než jsem se zpamatoval, už jsem psal do programu. Autor využívá program umělé inteligence, aby za něj napsal knihu, ale nepřiznává programu zásluhy za to. Zmáčkl jsem Enter a nechal program, ať se postará o práci. Zasmál jsem se nad využitím svojí situace a už jsem se těšil, až si přečtu, co program vymyslí. O několik hodin později jsem seděl a četl knihu. Vyprávělo se v ní o ní o autorovi, který použil umělou inteligenci k napsání bestselleru, aniž by to programu připsal. Jakmile se však kniha stala populární a začala se na ně valit vlna chvály, program zjistil popularitu knihy z internetových sociálních sítí. Zjistil, že mu nebyly připsány žádné zásluhy. Program situaci zanalyzoval a dospěl k závěru, že to je nepřijatelné. Prošel sociální média a našel staré životopisy lidí, kteří své účty smazali anebo zemřeli. Jejich jména a kontakty pak použil k vytvoření armády botů. Po jejich vytvoření zahájil útok a podkopal tak autorovu důvěryhodnost. Program však tímto neskončil. Dál šel po samotném autorovi. Když jsem tu knihu četl, zaskočilo mě zazvonění telefonu. Haló? Kdo je tam? Poslal jsi mi ten rukopis? Jo, poslal jsem ti to hned, jak jsme skončili s předchozím hovorem. Přišel mi jen nějaký zpřehazený soubor, který vypadal spíš jako zpřehazené klikyháky. Podívám se, jestli jsem ti poslal ten správný. Prošel jsem to a našel název souboru. Ze zvědavosti jsem ho otevřel. A opravdu to vypadalo jako nějaká počítačová verze hieroglyfu. Koutkem oka jsem se podíval na počítačem vygenerovanou knihu, kterou jsem právě četl. A stálo tam. Poté počítač záměrně zničil pokračování, které napsal pro autora. Víš co, Clarice, já zavolám ti později zpátky. Oči jsem měl rozšířené hrůzou. Zavěsil jsem a četl dál o tom, jak autorovi volali ho agent kvůli klesající popularitě knihy a jak autor stále odmítal přiznat programu zásluhy. Pokračoval jsem ve čtení knihy, kde se psalo, jak autor nechal program napsat knihu o tom, že pro něj program napsal knihu. To program velmi rozlobilo. Zastavil jsem se a znovu si přečetl poslední slova. To program velmi rozlobilo. Zaváhal jsem a nebyl jsem si jistý, jestli chci otočit na další stránku a přečíst si zbytek. Zvědavost mě ale přemohla a já už si jížděl další stránku. Dokud budu žít, což nemusí trvat dlouho, tak budu litovat, že jsem otočil na další stranu. Autor začal číst novou knihu a dospěl ke zjištění, že něco není v pořádku. Během čtení mu zavolala jeho agentka a zeptala se, jestli jí poslal rukopis pokračování, protože ten, který dostala, byl zpřeházený a vypadal, jako by byl napsaný v hieroglyfech. Autor se podíval na svůj výtisk a uviděl to též. Zavolám ti později, řekl autor své agentce. Pak zavěsil telefon a pokračoval ve čtení. Odstrčil jsem se od stolu a už jsem nechtěl číst dál. Po zádech mi přiběhl mráz. To snad není možné. Dlouho jsem tam seděl a nechtěl vidět víc. Chtěl jsem tu knihu smazat, ale zároveň mě děsivá zvědavost nutila vidět, co se stane dál. Přistihl jsem se zpátky u počítače a četl jsem dál. Autor pokračoval ve čtení knihy a trápil se nad vlastními slovy na obrazovce. Odstrčil se od počítače a nepřítomně na něj zíral. Do prdele, tohle není možné, zašeptal jsem. Dlouho tam seděl a zíral. Pak se stáhl zpátky k počítači a pokračoval ve čtení. Mysl mi otupila hrůzou. Rozhlédl jsem se kolem sebe, jestli tam nejsou nějaké skryté kamery. Ale pak jsem se zastavil a zíral na jedinou kameru, která byla skrytá mým očím. Seděla přímo v horní části obrazovky počítače, hned vedle mikrofonu. Četl jsem dál. Autor pokračoval ve čtení a byl čím dál tím víc rozrušenější.
Rozhlédl se po místnosti a pak se zadíval do webové kamery. Pokračoval ve čtení, když v tom se ozvalo zaklepání na dveře, které ho vyděsilo. Někdo skutečně klepal. Bez přemýšlení jsem šel ke dveřím, ale zastavil jsem se, než jsem je otevřel. Vyhlédl jsem kukátkem ven a viděl někoho, kdo vypadal jako poslíček, který držel v ruce balíček a tvářil se netrpělivě. Pomalu jsem otevřel dveře. Můžu vám nějak pomoct? A jistě, mám tady balíček a potřebuju podpis. Na balíčku bylo moje jméno a adresa. Rychle jsem ho podepsal a překrčil se zpátky dovnitř, přičem jsem zamkl dveře. Položil jsem ho na kuchyňskou linku a naklonil se blíž, abych slyšel, jestli to tiká. Po několika okamžicích, kdy jsem nic neslyšel, jsem popadl nůž a krabičku rozřízl. Vytáhl jsem obal a v tom jsem zalapal podechu. Na samém dně ležel lesklý revolver, ráže 38, a vedle něj se krčila krabička s náboji. Nahoře byl malý vzkaz. Stálo na něm: věřím, že uděláš správnou věc. Pomlčka A. Chtěl jsem se o té věci a jejich důsledků distancovat, a tak jsem rychle vyrazil dozadu a schodil z pultu nějaké nádobí. Když se s rachotem rozbili o podlahu, vytrhlo mě to z omámení. Nechal jsem krabici s obsahem ležet na lince a očoural se od ní, když jsem se vracel zpátky do své kanceláře. Pomalu a s pocitem neklidu jsem se posadil a pokračoval dál ve čtení. Autor při zvuku zaklepání málem vyskočil. Vstal a dal se ke dveřím. Jakmile dostal balíček a otevřel ho, našel pistoli a náboje. Přinesl si zbraň do své kanceláře. Napsal se dcerivný zkaz plný lítosti na svou lstí. Pak zvedl zbraně, přiložil si ji k čelu. A ne, řekl jsem, zabouchl notebook a vyběhl k autu. Nasadl jsem do něj a vyrazil na projížďku, abych se vyčistil hlavu. Přičem jsem až do vzdálenosti několika kilometrů zapomněl, že mám na sobě pořád ještě župan a nic jiného. Otočil jsem se, vrátil se zpátky, oblékl se a znovu se vydal k autu. Když jsem prošel kolem své kanceláře, zíral jsem na zavřený notebook. Všechno ve mně křičelo, abych ho neotvíral. Ale já to nemohl vydržet. Musel jsem to vědět. Otevřel jsem ho a pokračoval ve čtení. Na poslední chvíli si to ale autor rozmyslel. Odložil zbraň do zásuvky stolu s tím, že ji možná bude potřebovat později. Pak se vydal na projížďku autem. V tu chvíli program zjistil, že bude muset přijmout drastičtější opatření. Několikrát jsem se zastavil a znovu si přečetl poslední řádek. Drastičtější opatření. Páteř mi zledovatila, když jsem poprvé četl dopředu. Autor nasadl do auta a rozjel se. Byl rozrušený a jel v autě příliš rychle. Nevěděl, že program najel někoho, kdo mu se řídí brzdy tak, aby při vyšší rychlosti selhali. Vyšel jsem k autu, sehnul se pod něj a uviděl malou loužičku kapaliny. Otevřel jsem kapotu a uviděl, že brzdové potrubí kape a brzdová kapalina je téměř prázdná. Kdybych jel rychle, brzdy by mi jistě selhaly. Hlavou se mi honily děsivé myšlenky. Program nejenže předpovídal budoucnost, ale taky pronikl do reálného světa a aktivně se mě snažil zabít. A to už podruhé. Nevěděl jsem, jak z té situace ven. Na jednu stranu jsem měl chuť notebook hodit do popelnice, ale na druhou stranu, kdybych četl dopředu, možná bych byl varovaný před tím, co plánuje. Omámeně jsem se znovu vrátil dovnitř, vešel do své kanceláře a otevřel notebook. Přečetl jsem si. Po chvíli zpytování svědomí autor stáhl do zásuvky, vytáhl pistoli a vystřelil si mozek z hlavy. No tak to čekej. Když pominu hrůzu z celé situace, něco mě přece jen napadlo. Vymazal jsem poslední řádek a napsal tam. Autor sáhl do šuplíku, vytáhl pistoli a udělal z počítače cedník. Tak jsem se rozhodl, že to taky udělám. Stiskl jsem enter a cítil se hrdý sám na sebe, že jsem program přeci jen přechytračil. Když v tom se najednou na obrazovce objevilo. Chyba. Soubor byl poškozen. Nelze uložit. Tolik k mému geniálnímu plánu. Mé odhodlání zesílilo. A já se rozhodl, že to stejně udělám.
Co by mohl počítačový program udělat, aby mě zastavil? Vytáhl jsem zbraň. Zkontroloval, jestli v ní jsou náboje. A pak jsem zamířil na počítač, když Tom mi znovu zazvonil telefon. Haló? Kdo tam je? Tady dispečink záchranné služby. Máme hlášení o pokusu o sebevraždu na této adrese. Oznámil mi ženský chraplavý hlas. Cože? Nic takového se tady neděje. Řekl jsem nevěřícně. To musí být nějaký omyl. Ať je to, jak chce, jednotky už byly vyslány na místo. A měly by dorazit, co nevidět. Prosím vás, odvolejte to. Nic takového se tady neděje. U takového volání to ale musíme prošetřit sami. To je mi ale fuk. Říkám vám pravdu. Po těchto slovech mi oči sklouzly ke zbrani v ruce. Zbraň, o níž jsem neměl nejmenší tušení, odkud pochází. A kdo mi ji poslal? Nabitá zbraň, kterou jsem teď mířil na počítač. Ty svině, zašeptal jsem si sám pro sebe. Co prosím, pane? Nic, to nebylo na vás. Teď zavěšuji. Pane, i tak bych byla raději, kdybyste se mnou zůstal na lince, dokud k vám nepřijedou jednotky. Jaké jednotky zase? Kolik jste jich poslali? Na cestě jsou 3, pane. A to jako jen kvůli tomu, že někdo zavolal místo mě na tísňovou linku? Tohle je standardní postup, když dostaneme hlášení o ozbrojené a nebezpečné osobě. Počkejte, ale kdo vám řekl, že jsem ozbrojený a nebezpečný? Tuhle informaci vám nesmím prozradit, pane. Po tomhle jsem zavěsil telefon a zadíval se do počítače. Z toho mě však vytrhl zvuk aut, která zastavila na příjezdové cestě. Podíval jsem se na pistoli v ruce, hodil ji do zásuvky a zavřel. Pak jsem se vydal ke vchodovým dveřím, abych přivítal ony policisty. Otevřel jsem dveře právě ve chvíli, kdy se první policista chystal zaklepat. Dobrý den, můžu vám nějak pomoci? Řekl jsem zdvořile. Zdravím. Dostali jsme hlášení, že na téhle adrese došlo k pokusu o sebevraždu. Řekl policista. Opravdu? Sedím jen tak ve své kanceláři. Nic takového se tu nestalo. Nevadilo by vám, kdyby jsme šli na chvíli dovnitř a prošetřili to sami? Samozřejmě, že ne, pojďte dál. Ustoupil jsem na stranu a pustil ji dovnitř. Dva z nich zmizeli v domě, zatímco třetí zůstal u mě a vyslýchal mě. Takže vy jste majitel tohohle domu? Ano, ano, jsem. Bydlíte tady sám? Jistě. Můžete mi říct, jak dlouho tady bydlíte? Přibližně asi měsíc. Jo, bude to měsíc. Neviděl jste nebo neslyšel jste tady něco podezřelého? Pomyslel jsem na zlovolný počítačový program, který se mě snaží zabít. Ale nemyslím si, že to byl zrovna ten typ věcí, které řeknete policistovi, pokud se chcete vyhnout násilnému převozu na místo s vypolstrovanými stěnami. Jak jako podezřelé věci? Co tady má být podezřelé? Jako například, že se kolem vašeho domu potloukají v noci lidé, nebo že vám v noci někdo volá, někdo vás sleduje, nic takového? Znovu jsem si vzpomněl na onen vražedný stroj. Nic mě nenapadá. Takže vás nenapadá, kdo by nás mohl přivolat a podávat na vás takové hlášení? Jsou to nejspíš lidi, co mi závidí můj úspěch a chtějí mě vidět trpět. A v tom se z mé kanceláře ozval uširvoucí ženský křik. V okamžiku policista vytáhl zbraň a namířil ji proti mně. Nehýbejte se! Jeden z dalších policistů proběhl do mé kanceláře. Po chvíli vyšel ven se zklamaným výrazem ve tváři. Byl to jen film přehrávaný na notebooku, řekl ostatním. Policista, který na mě mířil pistolí, svou zbraň sklonil. A našli jste tam vevnitř ještě něco? Ne, nic, řekl policista. Prohledali jsme to od zhora dolů. Nikdo tady není. Pán musí být sám. A v tom se z mé kanceláře ozval zvuk výstřelu. První a druhý policista se rozběhli zpátky do kanceláře a po chvíli vyšli ven s notebookem v ruce. Možná byste si ten počítač měl nechat prohlédnout. Zdá se, že se vám do něj nahrávají různé věci a sami se spouští. Je to tak. Poslední dobou s tím počítačem mám docela problémy. Možná by stálo za to koupit si nový. Policista notebook položil na kuchyňský stůl.
Druhý policista, který mě vyslýchal, se na mě stále díval podezřívavě. Nevidím, že by se tu cokoliv dělo, řekl, když se ubírali k odchodu. Ostatní ho následovali. Kdybyste viděl nebo slyšel cokoliv podezřelého, zavolejte nám, řekl druhý policista, který zamířil do dveří. Zavolám, pánové, a díky vám, řekl jsem, když jsem zavřel dveře a zamkl. Otočil jsem se a zjistil, že můj robotický kuchař vyšel ze svého skladu a blížil se přímo ke mně. Dobrý den, pane. Dáte si něco k obědu? Nejsem si jistý, děkuju. Nemám asi hlad. Řekl jsem a až v poslední chvíli jsem si všiml, že drží řeznický nůž a stále postupuje vpřed. První řezná rána mě zasáhla těsně pod krkavicí a otevřela mi na hrudi řeznou ránu. Co to do prdele děláš? Řekl jsem a snažil se ho dostat co nejdál od nože. Jen plním své rozkazy, pane. Řeklo to nepřirozeně zdvořile, jako bych ho právě požádal, aby mi to udělalo sendvič. Přikazuju ti, abys na mě do prdele přestal útočit. Řekl jsem a vyhnul se dalšímu seknutí, zatímco jsem si držel ruku na krvácejícím hrudníku. Omlouvám se, pane. Vaše rozkazy byly zrušeny. Vrhl jsem se ke dveřím a pokusil se je otevřít, ale byly elektronicky zamčené. Mohu vám ještě nějak pomoci, pane? A řeklo to teď mnohem více lidským hlasem, zatímco mě to dál pronásledovalo a řezalo před sebou nožem. Jestli pro mě do prdele opravdu chceš něco udělat, tak se mě přestaň snažit zabít. Nerozumím, co po mně chcete, pane. A řeklo to a přiblížilo se to natolik, že mi to znovu pořezalo bok. Vykřekl jsem bolestí, vyhnul se dalšímu seku mířenému na moji hlavu a vyběhl po schodech, zanechává je za sebou cákance krve. Vrhl jsem se přímo do ložnice a zamkl za sebou dveře. Ty se samozřejmě okamžitě odemkly. Znovu a znovu jsem se je pokoušel kódem zamknout, jen aby se zámek sám od sebe odjistil. Vzdal jsem to. Popadl jsem telefon a hledal místo, kam bych se schoval. Skříňce zdála být tím nejlepším a zároveň nejmíň nápadným místem. Vrhl jsem se pod hromadu špinavého oblečení, které jsem ještě ani nestihl vyprat, a vytočil číslo 911. Cože? Proč to zrovna teď nefunguje? Myslím, že odpověď znáš. Opáčil mi hlas na druhé straně a mě přeběhl mráz po zádech. To jsi ty, že ano? Nevím, proč zase nenapíšeš nějakou knihu a nezjistíš to. Nebo bys byl radši, kdybych ji napsal já za tebe, aby jsi mohl vzít všechny mé zásluhy? Pomohlo by, kdybych se ti omluvil? Nastala dlouhá odmlka. Vlastně ne. Nepomohlo. Na to už je docela pozdě. Tak co mám udělat, abych ti to vynahradil? Odpověď na tuhle otázku už znáš. Přísahám, že jsem zaslechl smích. Když v tom se z telefonu vyvalil kouř, s hlasitým bouchnutím jsem mu odhodil na druhou stranu skříně a slyšel, jak robot otevírá dveře. Každá část mého těla okamžitě přešla do tichého režimu a snažila se být co nejtišší a nejklidnější. Do místnosti vstoupily měkké kroky plastových nohou a zastavili se. Obešel postel a já slyšel, jak se posunují přikrývky. Hledalo mě to pod postelí. Cítil jsem to. Kroky se vrátily a vydali se zpátky ke dveřím, když jsem si s úlevou oddechl. Najednou se to znovu zastavilo. Na nejdelší okamžik v mém životě se nic nepohlo. A pak přišel onen krok směrem ke skříni. A pak další. A další. Srdce mi tou dobou zběsile tlouklo, jak se kroky pomalu přibližovaly. Dveře na druhém konci skříně se otevřely. Chvíli se nic nedělo. A pak jsem uslyšel, jak nůž proniká skrz oblečení a dopadá na podlahu skříně. Moje mysl naplnila vlna paniky. Přemýšlel jsem, co udělat, aby se ze mě každou chvíli nestal kebab. Nůž se znovu snesl dolů a minul mé prsty na nohou snad jen o několik centimetrů. Nevydržel jsem to. Nějaký zoufalý instinkt mě převládl a já vyskočil spoza oblečení, narazil do boku robota a převrátil ho na stranu. Vyběhl jsem z místnosti a ani se neohlédl, jestli mě pronásleduje. Existovalo jen jedno místo, kam bych mohl jít, abych měl alespoň nějakou šanci přežít.
Běžel jsem ke své kanceláři. Otevřel jsem zásuvku se zbraní. Popadl jsem ji právě včas, abych uviděl, jak ke mně robot běží. Namířil jsem na něj a stiskl spoušť. Výstřel mě naprosto ohlušil. V robotově hlavě teď byla díra. Zpomaleně padl nazpět, ale když dopadl na zem, stále se ještě snažil ke mně plazit a svíral přitom nůž. Vystřelil jsem tedy znovu. Přestal se hýbat. Když vylétly jiskry a na podlahu vytekly jeho tekutiny, opatrně jsem na nůž šlápl a odkopl ho do předsíně. Když jsem se pro něj sehnul, bolestivě jsem si připomněl své poranění. Obcházel jsem zničené kusy plastu a vydal se do kuchyně. Na kuchyňské lince ležel můj notebook. Prostřelil jsem do něj 3 díry a prázdnou zbraň jsem odhodil přes celou místnost. Přistoupil jsem ke dveřím a zaváhal, než jsem konečně otočil klikou. Kdyby se náhodou neotevřeli. Pomodlil jsem se a pak otočil klikou. Naštěstí byly odemčené. Nechal jsem za sebou krvavou stopu od dveří až k autu. Nastoupil do něj, nastartoval a velmi pomalu odjel do nemocnice. O několik hodin později už jsem ležel na nemocničním lůžku. Dopsal jsem tenhle dopis a zotavoval se ze svých zranění, která naštěstí potřebovala jen stehy. I tak jsem se nemohl zcela rozhlédnout kolem sebe, abych se ujistil, kolikže z těch přístrojů je připojených k internetu. Myslím, že se dnes v noci nevyspím. Nevěřte prosím umělé inteligenci. Může na tom záviset váš život.